Pro Židy Německo nikdy nebude normální zemí. A nemyslím si, že se Němci někdy budou cítit normálně, kvůli historii. Němci nemůžou své historii uniknout, nejde jen o zločin vůči Židům, ale o destrukci demokracie. Němci svým způsobem stále ponesou Kainovo znamení, vždy budou spojováni s nacistickou érou, s nacistickými zvěrstvy. Nikdy to nebude normální země. Ale to je možná dobře, protože to bude neustálé varování.